Wow. Oni mu skáčou na hlavu. Já budu popy. Tak budeš popy. Tak jo, tak já budu popy. To je levný. Tak jo, a která popy se ježí, to je strašně moc. Já nevím, mě poznáš, že jsem takový výraznej. No nevím, všichni jsou stejný. No jako jsme stejný, ale jsem výrazný. Ok, jakože máš jinou rtěnku, nebo? To ne. Že bys měl jako třeba víc než tu rtěnku na hubě. Bičudy. Nechápeš, to jsem já, to poznáš, víš co, už skáču. A jsem pomalej úplně strašně, podívej na mě. Vidím, takový šnek hotovej. Čuva, nemůžu dál, koukej. To je hustý, ty už tam máš jako protekci. No jasný, víš co. Já tam, proč tam nemůžu vyskočit najednou? Počkej, skoč mi na hlavu, zkus mi skočit na hlavu. Teď. Počkej, počkej. Ty blbe! Já jsem tě chtěl vybouncovat nahoru. Ale nešlo mi to hitla, ukázal to tvoji držku velkou. No, vidím tebe, jak tam bouncuješ. No, já už nebouncu, počkej, tak zkus to znovu, zkus mi prostě jumpnout na hlavu. A nebo, počkej, já počkám. Skočíš mi na hlavu a pak budem bouncovat spolu. Skoč na mě, neboj se. Ježiši. Ty blbe! Ty neumíš skočit na moji hlavu. Proč jsme tak daleko ode mě? Co, že jsi mi skočil na záda prostě. Nechte mě, hlavy hnusný. Za chvilku jsem tam. Bum, bouncuj! Pojď. Jo, já jsem si zatančil. Jdeme, stage 2. Oh, wow, wow. Co tady na tady tom bude těžšího? To bude nějaký bludiště tady to. Jasný. Ale tak to my umíme. No to neumíme právě. Aha, tady je špatný směr. Jestli tady někde vybavne hlava. Tu, jo, nahoru. Jo, tudy, ale bacha, tady to blokuje hecka. Já jí skočím na hlavu, já jí přeskočil. Pustí. Wow, já jsem úplně nahoře, co tady? Další hlava. Jo, pecka, já jsem koukal a hlava tam byla. Slyšel jsem, jak jsi umřel. Jsem u stage 3. Kde jsi, já tě vyhlížím a ty nikde nejsi prostě. Už lezu po předposledním. Jo, už tě vidím. No jo, ale počkej. Můžu vlastně tudy. Tak, jasný, měl by to jít. Takže tady byla slepá ulička. Naletěl jsi. Tak, jsem tu. Ta hlava jak jde za tebou. Jak tam skočil do toho portálu hnedka. Jsem tu, wow. Stage 3 je nějaký most. Kámo, to je z toho, to je z Poppy Playtime. Fakt, to jsi chytrej. Jo, říkal, odkud to znám, no jo, jsou tu ty dory. To je zase nějaký bludiště, ale. Nevím, odkud přijela hlava, ale zabla mi hlava. Hlavy nemají šanci. Nemají, no. Mně se líbí ty tapety tady. Jo, jako pozvali si asi dobrýho tapetáře. Stage 4. Pa. To je za hovadinu. Jako předběhl tě i Bacon Boy. Jo, protože já jsem si vybral špatný směr, viď. Takhle kde jsi? To mi neříkej, že pro tebe je to tak těžký. Však tady vybíhají všichni dřív jak ty? Kdo má nějaký ten gladiátor tady vyběhl. Jo, už jsem u dveří, ve skříni. Jsem tu. Jo, jsme v kanálech. Kanály jsou hustý nápad, ale na hlavu. Jako jsou, protože se tady moc nemůže pohybovat. No je to na hlavu, no. Ježišmarja. Doufám, že jdu správně. Jo, asi jo, jsou tady kostičky. Ty vole, kostičky dávali na ČT1. Oh, to bylo s tím vlastně, s tím klaunem. No, co měl nos a měl puntíkatý hadry. Počkej, Danger. Jo, to je špatný, ne? Ale jako jdu? No ale je tu Danger, čeká tady na mě prostě popije hlava. No a můžu tam jít teda rovně, nebo ne? No nemůžeš. Aha, protože máme najít správný východ. No každopádně kostičky znám, ty jsem sledoval na ČT1. Byla strašná kravina. To nebyla kravina, na tom jsem vyrůstal na kostičkách. Jakoby já taky, ale bylo to takový, chápeš, komický strašně. Špatná cesta asi zase. Máš. Tady je dobrá cesta, zase kanalizace. Tak co to je, ty všechno vede do kanálu? No právě, ne. Stage 5. Ty kráso, to je nějaký kouř. Kam blha. Je dobrý, že jich tady není tolik, těch hlav a bodáky. Ty jsi umřel? Jo, protože vyjel bodlina. No tak jako máš koukat, ne? Tady jsou, kolik je bodáků, tady je víc bodáků. Aha, super. Doufám, že jdu správně. Nejdu správně, to si děláš kozy. Kolik jich tady je, těch bodáků? Co, to si děláš srandu. Jo, jdu správně teďka, musíš jenom doleva. Aha. Tady je malá škvíra. Dobře. Tady je prostě velký Hagiwagi. No, čekám tady u Hagiwagiho, který je špulí zadek. Je, já jsem skočil chtěl do toho portálu. To je u toho velkého Hagiwagi, jo. A jsou tady duchové. A G duchové. A vzadu je vřískot. Chápeš to? Tak já jdu za vřískotem. Čekám na to, až tě spatříme oko. Už vidím.
Já tebe taky, jak tam jumpuješ. Tak mám projít tohle sakra, že oni blokou cestu. Cestu. Počkat, a co tady, ty se nehejbou? A, hejbou. Oni prostě jsou nastavený na to, když se přiblížíš k nějaký vzdálenosti, na který jsou nastavený, a pak se teprve začnou hýbat. A co tady udělá to tlačítko? Zmačni ho. Proč já? No nevím, zmačni ho. Projdu jenom. Počkej, já žiju. Tak to by čáp. Ty jsi mi odpálil čepici jenom. To bylo za to, za prank. Já jsem plešatej. Jo, tak to jo. No, počkám tady na tebe. Sakra, ty jsi mi odpálil prostě můj kšoutovku. Jo, už za tebou čupitám. Dání čekla, tady stojí. To kecáš. Plešatej. To je čepi! Prostě on na to stoupil, ne? Ten retard. To tak dobře nejel, jako by nic. Mohamed, ty kráso, tady bugnutej. To je on, jak lítá, usmívá se bez nohou. Tak, paráda, checkpoint. Doufám, že je to funkční checkpoint. Oh! Oni foukaj, oni foukaj. Jo. Kdy přestanou foukat? Jo, aha, nepřestanou, ty musíš prostě jít. Mhm, to docela kope. Jsem rád, že jsem skočil ten blok, co jsi skočil ty a ono to propadlo. Oh, sheesh. Lava son. To bych nechtěl, spadnu do lávy, tady ty bloky jsou taky kluzký. Jo, oni kloužou, neprosím. No, připrav se, oni kloužou. Jo, vidím, nemůžu ani to koordinovat tělo. No, nemůžu, já to věděl. Tady to je prostě, tady by se to hodilo, že na curling, jenom kdybys měl koště a mohl by se zametat. Nebyl jsi jediný, kdo umřel, i nějaký noob umřel. Ten tryhard. Experimentuje ty ruce. Počkej. Co tam děláš jako? To, že ty jako budeš chodit takhle pomaličku, jo, co děláš kozy? Totálně prostě chůze pomalinka, bo ani neběhá, ne? Běhám. Tak to je docela serapský jako. Musíš počkat. Jo, já to tam proskákal úplně extrém, jo, dobrá pirueta. Já jsem úplně běžel totální sprinty na speedu a ty prostě tady se chodíš jak na procházce v parku. Jak to, že mi to zabilo, když jsem prošel mezi tím? No, tady jako nemůžem jít mezi tím, to musíš prostě proběhnout. Jakmile, kamo, proč to nejde ale? Proč to nejde? Vysvětli mi to! Proč nemůžeš jít mezi tím, když tam nic není, ono ti zabije prostě pázno. Já vím, jak se to dá udělat, ono stačí tak, jasný, a jdeš si. Teď mě to prostě nezabilo, co to je? To je prostě nějaký rozbitý. What the fuck? Aha. Takže když jdeš z té levý strany jakoby, tak tam můžeš procházet normálně. Ale když jdeš před těma bodákama, tak tě to zabije. Aha. Já jsem teďka šel na vás, jsem se dotkl toho bodáku z druhé strany a nic mi to neudělalo. Ležím na checkpointu. Hej, vřízko, to je přesně tady na mě házet koule ohnivý. Já projdu, jo. Tak to je debil, ne? Schválně, když jsem mu to řekl, tak hodil kouly. Tady není checkpoint. Teďka jedeme dolů za Hagim Vagim. Yeah. Tak já se rozjedu úplně. A přímo do stage, do toho portálu se trefím. Přímo do jeho nohy. Ne, do portálu, ne do, proč by si trfal do jeho nohy? Koukej! Yeah. Oh, to je v té kanalizaci. Jo, proč, je tam hlava za tebou? Jo, vidím. Je, tady je ta, jak se jmenuje, Kissimissi? Jo, Kissimissi. Jo, ty musíš jít tady. Musí. Takže tady je parkour, dole hlava kouká. Tady se nemůže stát nic špatného. Aby ses nedivil ještě nakonec. Já nevím, jestli jdu správně. No nejdu správně. Teď kod to je? Nevím, já jdu teďka někam nahoru. Co to je za bludiště? Tady je hlava, co čeká. Jo, vidím hlavu. Proskočil jsem jí. Aha. Jo, čau. Čau. Tak kudy? Kde tady přišla čau? Zase holka! Co to je za strany? Tady všude lezou lidi. Tak kam máme jít? Tady je teďka extrémní cesta nahoru prostě. A ty jdeš za mnou. Co tady? Jdeme zase zpátky. A není to tady třeba? Vždyť jsme na začátku zase! Jdu nahoru. Já taky, a tady nějaká hlava tady kouká. No tak ji pozdravuj. No tam nejde jít. No, na co, ty jdeš dolů, že jo? Ty vole. Co tu máme jako dělat? Kam mám jít? Dobrá hlava tady. Prosím, že bych měl správnou cestu. Jo! Ne. Jo, a kde? Jo, jdeš po písmenkách. Po, pi, play, time. Yes!
Fú, mám to. Jdu tady do toho do bílé barvy a stage 8, krása. Fú. No, hádám, že ty asi nakonec nedojdeš. A můžeš bloudit prostě. Já nevím, kam mám jít, já tady všude bloudím, chodím do strany, ze strany, na stranu. Všechno vypadá stejně tady, ten checkpoint, který jsem sebral, tak nefungoval. Mně přijde, že jsem se na začátku, prosím, ukažte mi nějaký světlo boží. Prosím, ať je to ono, už nebo já už nevím jinak. Tak to si děláš, kozy, tady je koule nějaká. Tady mám pocit, že jsem byl u tady toho checkpointu. Až prdel. Tak kde to je, prosím? Jestli tady nebude konec, tak jsem ztracený. Já vidím zase kouly. Kolik tady je těch koulí? Ho! Žeby, finish. Já to zvládl. Devátá stage. No a tady je potřeba i baterka, sakra. Tady bude hodně tmávo. No, takže pokud vás to zajímá, tak si to můžete jít zahrát a dohrát to.